Jmenuji se Denisa Hilbertová a pracuji na semináři čínských studií na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity. Mě baví vlastně naučení celý ten proces od vymýšlení nových kurzů přes sestavování struktury hodin, vymýšlení studentských aktivit až po to hlavní, což je samotná komunikace se studenty. Já si myslím, že zpětná vazba je nesmírně důležitá pro každé povolání, ale pro nás nebo pro mě osobně je naprosto stěžejní. Vlastně bez zpětné vazby já bych nikdy nemohla vybudovat lepší a lepší kurzy do budoucnosti. Studenti mají možnost samozřejmě odevzdávat evaluace po skončení semestru, ale to častokrát už bývá pozdě na to, aby nějakým způsobem ten daný kurz ovlivnili. A proto se snažím vždycky v průběhu semestru, většinou po druhé, třetí hodině, když už znají můj styl výuky a vědí, co se od nich očekává ten daný semestr, se jich snažím ptát, co by chtěli na výuce změnit, ať už obsahově, anebo způsobem výuky. A většinou, pokud skutečně mají nějaké požadavky, tak se naštěstí to nebojí říct a díky tomu můžeme ten kurz lépe přizpůsobit jejich potřebám a jejich zájmům. Mně proti vyhoření paradoxně pomáhají nejvíce sami studenti. Mě neskutečně nabíjí, pokud mohu odejít z hodiny a mám pocit, že to studenty bavilo a v tu chvíli vlastně cítím obrovské vnitřní uspokojení a nabíjí mě to a dává mi tuto energii do budoucna. Studenti mě inspirují neskutečnou škálou věcí, asi nejvíce tím, že mnohdy jsou často dobré na začátku své životní cesty a samozřejmě mají ohromný entuziasmus a radost ze života, což někdy samozřejmě v průběhu každodenních starostí se pro mě může ztratit, ale čím mě asi nejvíce inspirují, tak to je čistě po lidské stránce, když vidím, jaké možnosti mají, jak se jim otevírá svět a jak jsou schopni pracovat s těmi možnostmi, které jim současná Evropa anebo současný svět nabízí, jak jsou zcestovalí a jak vlastně mají chuť pracovat na tom, abychom všichni se měli lépe a vytvořili si nějaké lepší životní prostředí pro sebe. Inspirujte!